Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude něco trošičku jiného, protože se nám konečně podařilo dotáhnout sem společnost Savior. Jdeme na to. Společnost Savior je americká společnost, která nám padla do voka někdy před 3 lety. Jedná se vlastně o firmu, která se zaměřuje na výrobu pouzder a to ať cenově dostupných, tak i stále cenově dostupných, jenom trošičku dražších a nebo potom různých unikátních řešení, na který se tady samozřejmě podíváme. Nicméně první myšlenka byla vlastně někde před 3 lety, když nám jeden z našich posluchačů, jeden zkrátka z našich odběratelů na YouTube napsal, jestli bychom nemohli se podívat po Savior, protože jsou to cenově dostupný pouzdra, které jsou kvalitní a nic podobného tady zatím není. Takže začala vlastně relativně dlouhá cesta útrap, kdy se nám nakonec už ani neozvali a vlastně až na letošním SHOT Show jsme s nimi dotáhli úplný zbytek a všechno jsme s nimi dořešili tak, abychom tady ty pouzdra mohli mít a dnes se tady máme. V tomhle videu se tady podíváme na představení jednotlivých těch pouzder, podíváme se na to, jakým způsobem vlastně oni jsou konstruovaní, ale nebudeme zabíhat do velkých detailů, nebudeme se tady zajímat o úplný konkrétnosti, spíš se jenom řekneme, jaký to jsou pouzdra a co od nich můžeme čekat, tak jak to bývá u každého představení společnosti. Nicméně, Savior je tedy americká společnost, která se zaměřuje na výrobu pouzder. Používají ať už standardní polyester, tak i korduru, pokud se jedná o typicky nějaký klasický barvy, jako je šedivá, hnědá, černá a tak dál. Je to většinou polyester, záleží taky na pouzdře. Pokud se jedná o multicam a oni mají vlastně multicam klasický, mají ten Arctic a mají dokonce i ten pouštní, tak v tomhle případě se jedná potom už o korduru. Máme tady YKK zipy, máme tady Duraflex, máme tady všechno tak, jak má být a to zpracování je velice dobrý. Máme tady dokonce i takový detail, který mně se moc líbí a to, když vy rozbalíte vlastně to pouzdro od Savioru a vytáhnete z té krabice to pouzdro, tak tady na vás takhle vyskočí, že targets included inside. To znamená, že terče jsou uvnitř. A v tomhle případě, když se vlastně podíváte potom na veškeré stěny té krabice, tak vy tam vždycky uvnitř, doufám, že to uvidíte, máte terče. A to vlastně v závislosti na velikosti té krabice. Takže pokud máte větší krabici, můžete tam mít třeba i stojící postavu, pokud máte menší krabici, budou tam většinou ty standardní terče. Což je za mě úplně super, protože zpravidla já tu krabici vezmu, rozřežu ji, hodím ji do papíru, tady ji můžu rozříznout a můžu si dát na střelnici a trošičku ji využít vlastně i tímhle tím způsobem, což je za mě úplně super. Co mě na Savioru baví asi nejvíc, tak samozřejmě oni mají spoustu pouzder, nicméně mají i takovýhle menší utility batohy vlastně, kam vydáte úplně v pohodě třeba Evo nebo cokoliv takového, nebo to slouží například přímo na typ pušky Takedown, což je vlastně od Rugeru, tak mají vlastně takovýhle řešení, ale mají i tašky na střelnici a mají i něco, co je vlastně tady. Tohle to jsou takový hardcasey, napůl hardcasey. Tohle to vypadá jako squashový, jako pouzdro na squashový rakety a uvnitř můžete mít pušku nebo pistole. A máme tady samozřejmě i mariachi typ pouzdra, který každý, kdo viděl někdy v životě Desperada s Antonio Banderasem, tak ví, že něco podobného je ve spoustě vlhkých snů nás střelců. No, pojďme se podívat na ty jednotlivé věci. Hned první, co začneme, budou tyhle menší pouzdra, abychom si je odbili a dostali se k něčemu většímu, zajímavějšímu. V tomhle případě se jedná hnedka o několik různých věcí. Máme tady ať už malý takovýhle pistolový pouzdro, tak tady máme i pouzdra na střelivo a máme tady různý takovýhle inzerty na nejrůznější věci. Co se mi líbí, tak oni opravdu přemýšlejí nad tím, co dělají, když to dělají. Takže v okamžiku, kdy vy máte takovýhle malý pouzdro, tak je to prakticky pouzdro, který nám spolíhá na to, že já tady mám vlastně takovýhle kapsy, kde já si můžu úplně v pohodě dát pistole, to znamená, mám tady jednu, mám tady druhou, ale zároveň uvnitř mám vlastně možnost umístění zásobníků a když si potom rozepnu tu přední stranu, tak tady mám takovejhle pořadač na různé další věci, další zásobníky, sluchátka, krabičky na náboje,
cokoliv takového. Takže vlastně oni, ať už je to menší část nebo větší část jejich sortimentu, tak se jedná vždycky o věci, které jsou promyšlené. Stejně tak tady máme i tyhle pouzdra na střelivo, to znamená, že já si rovněž můžu uložit 2-2-3 střelivo, 9, brokovnicový, jakýkoliv budu chtít. Zase mám to v několika barvách a mám to v několika velikostech. V tomhle případě velký a k tomu ještě takovýhle malý pouzdro. Co je na tom super, tak je to opravdu dělaný tak, aby to něco vydrželo. Všude máme tyhle rozlišováky, takže tam můžeme úplně v pohodě lípnout. Někde třeba, že tam je 45 ACP nebo cokoliv takového. Takže to se mi líbí, že se to dá takovým způsobem rozlišit. Zároveň tady máme vlastně i spoustu různých inzertů. Inzerty samozřejmě slouží na to, abych já si tam mohl umístit jakoukoliv věc budu chtít. Takže když si budu mít inzerty na pistolové zásobníky, můžu v pohodě využít. Mám tady například i na dlouhé zásobníky typu Evo, úplně v pohodě. Potom tady mám na nějaký baterie, cokoliv takového, menší věci. Mám tady samozřejmě i insert na pistoli, takže v okamžiku, když to nastavím, tak si dovnitř můžu dát vlastně pistoli a nosit to, ať už třeba v nějaký brašně, aby to drželo místo. Stejně tak i například uvnitř nějakého batohu, který nosíte jako IDC, nebo uvnitř nějaký brašny, tašky, které nosíte každý den a chcete tam mít pouzdro na pistoli, anebo samozřejmě jakýkoliv další puškový, pistolový, ale samozřejmě i brokovnicový inzerty, tímhle s tím způsobem dělaný. Tady to se můžu dát zase buď to na bok brokovnice, nebo si to můžu dát někam dovnitř do nějaký brašny, tak abych si to hezky takhle vlastně odlišil, oddělil. Stejně tak mám na 6 a mám i takhle na 2. Ty dva se dají dát krásně třeba takhle zepředu na brokovnici, pokud máte trošičku větší pouzdro závěru té brokovnice. Stejně tak tady máme například i takovouhle obálku, dejme tomu, pěkně vystlaná, já si tam v pohodě můžu stočit pistoli a můžu si to vložit někam do nějaký větší brašny. Tady, jak je vidět, rozlišovák, fixem si napíšu, co uvnitř mám, můžu to pak sundat, můžu to přelepit někam jinam a dostanu k tomu i nějaký náhradní, takže to můžu potom vlastně určovat, co kde mám, měnit se to různě mezi sebou a tak dále. Ten systém skladování se mi moc líbí, protože ta zbraň je pěkně ukrytá, je zároveň chráněná i proti pádu, jelikož to je celý měkčený a určitě bych tomuhle věřil. Stejně tak, jako mají malý pouzdra, tak mají samozřejmě i velký pouzdra. No, trošku nám to tady nabilo. Nicméně pouzdra se u Savior liší vlastně na základě jednoduchých řad. Máme tady řadu specialist, máme tady nějaký další řady, ale u těch dlouhých pouzder na ty dlouhé zbraně se budeme především bavit o řadě specialist. A to už klasický, anebo duální, to znamená na 2 pušky. Máme tady zase spoustu barev a máme tady zase spoustu velikostí. Máme tady 55 palcový, máme tady 42 palcový a tak dále. Opravdu stavený na to, co vlastně v tom chcete nosit. Každopádně tak jako tak, máme tady vlastně vždycky udělanou konstrukci velice podobně kvalitně, ale samozřejmě i promyšleně. Takže my tady máme vlastně úplně v pohodě udělaný takovýhle molečkový vazby, máme tady zase rozlišováky nebo velcro pro umístění nějakých rozlišováků. Když to pak rozepneme, můžeme se podívat tady do té přední kapsy. Uvnitř přední kapsy máme nějaký další možnosti uložení sluchátek, brýlí, čehokoliv takového, jak je vidět, tak tam ta kapsa opravdu může hodně nabít a může se dovnitř vejít spousta věcí. Co se mi líbí, tak vlastně i ta přední kapsa je měkčená, takže já se nemusím vůbec bát toho, že nějakým způsobem mi to třeba spadne a co mám uvnitř, tak se mi poškodí. Další stupeň, jak je vidět, tak je zase možnost umístění čehokoliv takového budete potřebovat k té zbrani. Takže tady máme D kroužky, máme tady vložné kapsy, které mají i suchý zip, tak abychom se zase dovnitř mohli umístit, co budeme potřebovat. Tady na tom víku máme pěkně udělanou kapsu z téhle síťoviny. Síťovina je průhledná, zajišťovaná zipem. Zase možnost umístění nějakých dalších věcí. Co je na tom super, tak my vlastně tady máme vždycky i několik možností, několik typů nošení. Takže já to buď to můžu nosit tím způsobem, za jednu, za druhou stranu, za obě dvě, když to někde přenáším. Ty madla jsou pěkný, jsou měkčený, jsou udělaný z takový umělý kůže tak, aby to vlastně hezky v té ruce drželo. Zároveň na druhé straně mám vždycky, nebo u toho typu pouzder konkrétně, mám vždycky možnost nošení buď to ramenníma popruhama, zase tady, jak je vidět, mám pěkný měkčený madla a mám tady samozřejmě i možnost nošení tak, že si to vlastně přehodíme přes rameno. Líbí se mi, že díky tomu, že tady máme opravdu více typů, tak krásně si můžeme zvolit, jakým způsobem budeme tu brašnu nosit. Pokud nám jeden způsob nevyhovuje, můžeme si to v pohodě přehodit do zádu, zmenšit, zúžit, tak, jak budeme chtít. Abychom tady ukázali i jiné barvy, tak tady je vlastně obdobný pouzdro, jako tomu bylo předtím. Jedná se o
relativně kratší pouzdro. Máme to v tomhle tom pěkným pouštním multikemu, ale zase pěkně dělaný kapsy. Pěkně rozlišený, tak abychom si tam mohli dát, co budeme potřebovat. Máme tady zase síťovinu, tady máme zase nějaký vložný kapsy. Všechno pěkně zajištěný na zipy, možnost uzamčení, moléčko, vložný velký cargo kapsy tady také na stranách a samozřejmě spousta dalších vychytávek. Když se pak podíváme konkrétně třeba u toho z toho pouzdra dovnitř, abychom viděli, jakým způsobem se tam vlastně upevňuje ta puška, jakým způsobem to tam všechno drží, tak se to také rozděláme, abychom se ujistili, že je to opravdu všechno uvnitř pěkně dělený, měkčená dělící stěna. Máme tady možnost umístění první pušky, na druhé straně druhá puška, jak je vidět, máme tady i tyhle různý takovýhle vložní části, kam dáme třeba pažbu, nebo tam dáme hlaveň, tak aby to uvnitř hezky drželo. Zároveň i prostor vlastně pod zipem je zase měkčený. Takže to měkčení je tady opravdu všudy přítomný. Tohle je například pouzdro, který je asi nejlevnější, co nám Savior nabízí. A máme to standardní pouzdro na krátkou palnou zbraň, takhle pěkně měkčený. Zase, jak je vidět, pěkně řešený, můžeme se tady posunout vlastně ten systém toho držení, toho vlastně umístění té pušky, zároveň všude velcro, takže tam můžeme třeba dát nějaký další inzerty, buď to můžu nosit takhle v ruce, anebo na druhé straně mám popruh, takže to můžu hodit v pohodě přes rameno. Mám tady vlastně nechaný ještě jedno pouzdro. To pouzdro je černý, doufám, že ho dobře uvidíte. On vlastně se jedná o takzvaný LRP pouzdro. LRP pouzdro je prakticky téměř ta nejvyšší řada, kterou oni nabízí. Jedná se o pouzdro, který slouží pro umístění dlouhé pušky Long Range Precision, vlastně LRP puška. A je opravdu dobře měkčený, stejně jako ostatní, ale uvnitř vlastně máme ještě jednu věc navíc. Nicméně můžeme si to jenom rychle prolítnout. Máme tady dvě takovýhle kapsy pěkně na povrchu, tak abychom si tam mohli dát, co budeme potřebovat. Uvnitř moléčko, můžeme si tam například tady dát nějakou i krátkou palnou zbraň, můžeme si tam dát nějaké další věci, nějaké sumky a takovýhle. Zase i zepředu je to měkčený. Stejně tak, když otevřu tu druhou část, tak tady se mi vlastně otevírá tímhle způsobem. Zase uvnitř možnost vložení, máme tady zase měkčenou část a tady jednu vložnou kapsu s pěkným ocelovým Dčkem. A když pak vlezu dovnitř, tak tady mám spoustu prostoru pro svoje věci, ať už se jedná o umístění pušky, jak je vidět, mám tady krásnou vložnou část pro zasunutí hlavně a mám tady i tohle, což moudří vědí, je to kryt na optiku. Takže já vlastně si to chytnu za optiku, pěkně si to předělám tak, aby ta optika byla hezky krytá, hezky chráněná a pak to vlastně můžu jenom vzít a můžu tu pušku celou takhle vytáhnout. Zároveň několik možností umístění, mám tady i dokonce sumky od nich daný, zase nějaký další věci, nějaký univerzální záležitosti a tak dál. No a když to potom otočím, tak z té přední části mám zase možnost umístění nějakých dalších věcí, nějakých dalšího vybavení, zápisníků, čehokoliv takového, tak, abych vlastně využil kompletní prostor tohohle pouzdra. Přenášení zase úplně stejně, buď to přes rameno, nebo pomocí ramenních popruhů, anebo zase takhle v ruce a všude mám tyhle pěkný madla. Řada Specialist LRP, což je vlastně tato pouzdro, jsem jak říkal, je tou téměř nejvyšší řadou, kterou nám nabízí společnost Savior. Pojďme se podívat na něco, co je fakt zajímavého. Jak jste si vlastně mohli v tom úvodu všimnout, tak společnost Savior nabízí i relativně radikálně jiný řešení, které na první pohled nejsou úplně znatelný, že se jedná o pouzdra na zbraně. Tohle například vypadá jako klasický pouzdro na nějaký squashový rakety nebo nějaký racquetball nebo něco takového, ale uvnitř máme systém, který nám nabízí a umožňuje nošení krátkých, palných i dlouhých vlastně palných zbraní. Přenášení. Mám tady krásný ramenní popruhy, úplně v pohodě. Nahoře potom madlo. Co se mi líbí, tak nám tady vlastně nezapomněli ani na umístění velkra, pěkně z téhle strany. Z druhé strany úplně to samý. A já vlastně si sem můžu dát jakýkoliv nášivky budu chtít. Nicméně, a co se mi líbí, tak v okamžiku, kdy to pak otevřu, tak vlastně mám z obou dvou stran možnost uložení
krátkých nebo i dlouhých palných zbraní. Co se mi líbí, tak všechny tady ty inzerty, které jsem sem vlastně dal, tak jsou už přímo k tomu daný, protože to pouzdro není nejlevnější, takže je super, že už nám k tomu dají inzerty, abychom si to mohli udělat tak, jak budeme chtít. Uvnitř mám vlastně moléčko spolu se suchým zipem, s velkrem, takže tam můžu dát, co budu chtít, kam budu chtít. Zároveň, jak je vidět, tak na té přední straně mám zase tu síťovinu. Síťovina je tady kvůli tomu, aby mi kryla ty kapsy a abych zároveň vždycky viděl, co v těch kapsách mám umístěný. Tady kromě toho, že mám YKK, zipy a Duraflex a takovýhle věci stejně jako všude jinde, tak vlastně tady mám i tvrzenou přední a zadní stranu, respektive boční strany, když to nesete. A díky tomu já se nemusím bát, že když někam s tím třísknu, někde s tím bouchnu, takže se mi s tím pouzdrem něco stane, což si myslím, že je samozřejmě dobrá zpráva. Stejně tak vlastně i na druhé straně, abych vám to jenom ukázal, mám zase možnost umístění pomocí velkra nebo moléčka a na tom předním víku mám zase velkro a zase nějaký další kapsy. Tohle řešení se mi moc líbí, přijde mi takový hodně užitečný a znám spoustu lidí, kteří když chodí na střelnice, tak se jim nechce úplně najevo dávat, že nesou nějakou zbraň, což sem se vejde například nějaký krátký AR-ko, nebo se sem vejdou nějaký BTčka a takovýhle věci. A tohle je relativně dobrý způsob. Samozřejmě nemusíte ho mít jenom v červený, můžete ho mít v černý, v pískový a v dalších barvách. Nicméně, jak jsem říkal, tohle je takový hodně užitečný. A co tady máme dál? To je takový mariachi pouzdro. Kdo z vás viděl někdy v životě Desperada, nebo zkrátka, bylo to ve více filmech samozřejmě, někde měli housle, někde měli kytaru, ale kdo z vás viděl Desperada s Antonio Banderasem, tak věřím, že tohle mohl být částečně jeho sen, stejně tak, jako to byl můj sen, když jsem to viděl, tak jsem si říkal, tyjo, až jednou budu mít zbraně, tak to budu nosit pořádně podobně, ale nešlo to vlastně víceméně udělat. Můžete si koupit klasický pouzdro, nějak si to uspořádat vevnitř, ale ty zbraně jsou relativně dost těžší než ta kytara, která se vnitř nosí, takže to může být problém. V tomhle případě je to ale udělaný přímo právě na ty zbraně. Máme tady několik zámků, máme tady možnost uzamčení pevným zámkem, klasickým visacím nebo nějakým ocelovým lankem. Máme tady několik různých model, jedno tady, jedno máme vlastně z druhé strany. Tady takhle nahoře. A co je super, tak tady máme kolečka. Takže v okamžiku, kdy to máte hodně naložený vevnitř, což mi věřte, že to může být hodně naložený, tak tady máme kolečka, které nám pomůžou s přepravou toho pouzdra. Zároveň tady máme vlastně i ze spoda takovouhle pěknou plaketu Savior a máme tady takovouhle část, která nám vlastně umožňuje, že to pouzdro samo za sebe stojí, takže i doma si ho můžete takhle postavit a můžete ho tam mít. Když si pak otevřeme vlastně těch 6 zámečků, což je relativně vysoký počet, ale jak jsem říkal, uvnitř to může být celkem dost těžký. Tak tady máme už takovou standardní záležitost, kdy nahoře máme profilovanou pěnu a dole máme vlastně ten pěnový plát, který my si obkreslíme, pěkně si do toho vyřízneme nebo vyleptáme to, co chceme vlastně uvnitř nosit a můžeme si to tam krásně dovnitř posadit tak, aby to hezky sedělo, aby to tam v tom hezky jakoby leželo. A nebo samozřejmě to můžeme položit tady na to a nechat tu pěnu, aby to stiskla a můžeme to nosit i tímhle s tím způsobem. Nicméně za mě, když už někdo má, nebo když už máme něco podobného, tak je super si to uspůsobit tak, aby to bylo co nejvíc na tu danou zbraň a na tu danou výbavu, kterou vlastně v tom chceme nosit. Tak, mariachi pouzdro máme za sebou, zbývá nám ještě 2 kategorie pouzder. Jedno jsou takový utility batohy a druhý jsou standardní střelnicový pouzdra. Já říkám utility batohy, oni to jsou vlastně batohy, které slouží samozřejmě na umístění střelných nebo respektive palných zbraní. Ale jsou to opravdu takové záležitosti, na kterých za mě taky na první pohled není úplně poznat, že to slouží na zbraň, na pušku, na cokoliv takového. Můžeme tam dát třeba takedown záležitost, což je vlastně od Rugeru taková ta puška, která se dá rozložit, anebo samozřejmě tam umístit nějaký BTčko, škorpika, cokoliv takového, co budeme chtít a cokoliv, co bude dostatečně malý nebo rozložitelný na to, aby se sem dalo umístit. Nicméně vždycky se jedná tady o možnost, která má takovýhle popruhy, takže to můžu nosit jako batoh úplně v pohodě. Zároveň to můžu samozřejmě přenášet v ruce, anebo si to hodit přes rameno. Vždycky tady máme tyhle 3 možnosti a vždycky tady máme několik barev, včetně multikemů a podobných záležitostí. Když to pak rozdělám, tak uvnitř je to relativně taky zajímavá záležitost, kde já mám spoustu velkra na umístění spousty různých věcí, anebo tady mám takovýhle
vložné části, kam já si vlastně můžu dát třeba tu pušku nebo cokoliv takového, tak aby mi to tam v tom hezky drželo. Takže to je za mě jedna taková alternativa, jedna taková možnost řešení. Druhá možnost řešení je pak takovýhle větší, tvrzenější pouzdro. Ono zase, ty pouzdra, nebo ty utility batohy, jak jsem to nazval, tak se prodávají v několika různých dílkách, velikostech. To znamená, máme tady 30 palců, ale máme tady i 36 palců a tak dále a tak dále. Takže je na vás, co si vyberete. Ale vždycky se mi líbí, že tady mám spoustu různých možností umístění vašich věcí, ať už to je molečko, ať už to jsou různé kapsy, tak, abyste vlastně vždycky měli a vždycky mohli uspůsobovat ten interiér toho batohu tak, aby vám to vyhovovalo. Tady krásně zase mám možnost vložení, například mít tam uvnitř pistoli a tady si to vlastně jenom rozepnu, šáhnu dovnitř, můžu ji vytáhnout. Zase tady mám další takovou nahoře vloženou kapsu a mám tady i ten hlavní prostor, který je pochopitelně uspořádaný tak, aby to vyhovovalo tomu účelu. Takže já tady mám možnost zase umístění takhle na tohle ten systém s tím, že si vrznu buď to předek nebo zadek do téhle části, do toho bloku a tady nahoře mám takový nízkoprofilový trojzubce a tady si zase můžu umístit tu další část nebo například druhou pušku. Tohle je za mě batoh, který je moc pěkně udělaný, je to v tom je zrovna ten Arctic Multicam, ale jsou tam i klasický multicamy a slouží to vlastně zase na přenášení nějakého PCCčka nebo něco podobného. Mám tady možnost umístění nějakých věcí, takhle pěkně zepředu. Mám tady samozřejmě nahoře další vložnou kapsu, když to pak takhle rozepnu ze spoda. Tak tady mám vlastně tenhle ten systém, který mi umožňuje dát si sem nějaký molečko, nějaký věci, které bych chtěl na tom nosit a já si pak můžu vlastně tu část jenom strčit takhle dovnitř a můžu to nosit i tím způsobem, pokud budu potřebovat. Ze zadní části je to vlastně přes rameno, takže mám možnost takhle nošení přes jedno rameno a mám tady pochopitelně i madla pro přenášení v ruce. Hlavní část toho vnitřku je pak udělaná podobně, jako jsme to měli předtím, to znamená první možnost umístění nějaký pušky, něčeho podobného a když to otevřu, tak druhá část, druhá možnost dělený, zase takhle pěkným měkčením, tak jako to bylo u těch předchozích modelů. Přátelé, zbývá nám poslední zastávka, to jsou střelecké tašky. Pokud jste to vydrželi až sem, tak vás čekají poslední dvě pouzdra, na které se v rychlosti podíváme. Jsou to rangebagy, tedy střelecké tašky. Máme tady dvě možnosti, menší a větší. Menší možnost nám spolíhá na uložení spíše pistolí, spíše krátkých palných zbraní. Máme tady samozřejmě takhle pěkně daný nějaký pořadače, všechno je to hezky měkčený, tak jako tomu bylo u těch ostatních pouzder. Nošení buď to tímhle způsobem nebo pěkně přes rameno. Máme tady potom jednu hlavní kapsu. Ta hlavní kapsa je hezky už vlastně od Savioru vybavená pouzdrama, takže máme tady pěkný sumky na standardní pistolové zásobníky. Máme tady například rozdělovače na střelivo, takže pěkně třeba 9kový, 45kový střelivo. Tady máme možnosti uložení těch pistolí, takže tady můžu mít třeba 9, 3 zásobníky střelivo, tady třeba 45, 3 zásobníky střelivo, tímhle tím způsobem rozložený. Zároveň vzadu potom mám ještě jednu možnost uložení nějaký pistole nebo čehokoliv takového, co tam budu chtít dát. Větší možnost, větší taška nám potom spolíhá na to, že si dovnitř můžu dát víc pistolí, ale samozřejmě vejde se mi sem i spousta dalších věcí. Pojďme začít tou přední kapsou. Tady máme vlastně jenom takový jednoduchý pořadač, takhle pěkně na zásobníky, to si můžu sundat a můžu si to dát někam jinam. Mám tady i jednu síťovanou kapsu v tom víku, zase celý měkčený. Na bocích potom najdu další takovýhle kapsy, tady s nějakou síťovinou, uvnitř toho prostor například pro nějakou lékárničku, cokoliv takového. Na druhé straně zase to samé s nějakýma sumkama, s nějakýma respektive kapsama, například na nějakou svítilnu, cokoliv takového. Hlavní prostor, zase přenášení samozřejmě tímhle způsobem nebo přes rameno. Hlavní prostor má pěkný velký tvrzený víko, nahoře s molečkem. Uvnitř toho víka mám vlastně možnost vložení krátký palný zbraně nebo čehokoliv takového. A od Savioru tady mám 3 tyhle ty rozdělovače, typu takový A4 rozdělovače na ty pistole, jak jsme si ukazovali před chvilkou, a zase možnost popsání,
co kde mám a dostanu k tomu ještě i 3 náhradní, kdybych někde něco zkazil, anebo si to potřeboval předělat. Uvnitř potom už vlastně nenajdu nikde nic zajímavého ve stylu nějaká kapsička nebo něco takového. Jak je vidět, je to prázdný prostor, mám tady rozdělovač jeden, takže si můžu dát sem pistole, sem sluchátka, střelivo, brýle, cokoliv takového. Takže jak je vidět, tak ta brašná, respektive střelecká taška nám opravdu spíš spolíhá na to, že já si vlastně k té pistoli nebo k těm pistolím můžu dát i ten zbytek těch věcí, což samozřejmě tam můžu taky, ale třeba když budete mít velký střelecký sluchátka, tak budete mít problém to tam dostat, protože tam toho prostoru zkrátka na to úplně moc není, ale pokud střílíte se špuntama nebo si půjčujete sluchátka na střelnici, tak je to za mě úplně v pohodě, malý, pěkný, kompaktní řešení. Přátelé, to už bude za mě všechno. Já jsem si myslel, že to bude kratší, ale když už jsem tady měl ty pouzdra vyndaný, tak proč vám je neukázat aspoň v rychlosti? Ukázali jsme si téměř všechno, co Savior nabízí. Nahoře fíčku, dole v popisku máte odkazy, tam se klidně podívejte, vydejte se podívat na ty pouzdra, jak to vypadá, jaký tam jsou barvy, velikosti, typy, možnosti a tak dál. A my si samozřejmě probereme každý to pouzdro zvlášť, řekneme si ke každému pouzdru, co je na něm dobrýho, co na něm dobrýho třeba nemusí být, srovnáme si je třeba mezi sebou ohledně velikosti, typu a tak dál. To nás čeká na následujících pár týdnů, možná i měsíců, protože těch pouzder je opravdu hodně a samozřejmě musíme točit i nějaké další věci. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nás lajknout, sdílet, ale taky odebírat, nezapomeňte na naše sociální sítě a to už bude pro dnešek opravdu všechno. Díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně a někde příště. Ahoj.